je to dobré. Štěn, to má výšku v tím směru. Dobré, to tady má jo. Chce mi teda ještě nějak... Tak to hoď, tak je lehce, tak... Nemusíš tam jde toho, to možná jde nahoru, nebo já nevím. Vítr? Vítr je dobré. Krásně. Tohle tu respektí nevím, kde to tu se bojí. No to ne.